Vážená paní hejtmanko, jaká je role kraje, pokud se s vesnice má výstavbou developera stát město s násobně vyšším počtem obyvatel? Tak role kraje je především hned na začátku a to je vlastně v té oblasti územního plánování, protože kraj a odbor územního plánování by měl vlastně zaručit to, že ty územní plány těch obcí budou přiměřené a může si do těch územních plánů dávat svoje podmínky. A ty podmínky si v posledních letech dává už velmi často. Tou zásadní podmínkou je, že se třeba nepovolují nové stavební pozemky, třeba na takových těch polích a loukách za vesnicí, v okamžiku, kdy v tom zastavitelném území v intravilánu uvnitř té obce ještě je dostatek stavebních pozemků, které nejsou zatím zastavěné. A to se teď děje velmi často, že odbor územního plánování prostě ty územní plány, které jsou takhle jako předimenzované a nabobtnají, tak prostě nepovoluje a pak si velmi často už právě dává podmínku zajištění té infrastruktury, včetně vzdělávací infrastruktury. Tady je prostě problém, že ten územní plán je starý a že když vznikl pak v roce asi 2013 nebo 18 nebo kdy, tak se přejímalo to, co tam bylo v tom starém územním plánu. Děkuji. Další otázka. Vážená paní hejtmanko, jak si vysvětlujete, že obec Statenice dle našich informací nijak nekoordinuje takto rozsáhlou výstavbu právě se Středočeským krajem? Tak my se musíme dívat prostě na obce jako na územně samosprávní celky, které prostě mají svoji samostatnost. Jo? Samospráva obce je samospráva už jako v tom názvu a ta obec samozřejmě má nějakou svoji autonomii a v podstatě to s náma konzultovat nemusí. Žádný zákon jí to jako nepřikazuje, ale musím říct, že když je to osvícené vedení obce, tak prostě konzultuje ty záměry. Já mám velmi často prostě setkání ze starosty mnoha středočeských obcí o jednotlivých projektech, o výstavbě právě přesně školky, školy, infrastruktuře typu kanalizace, přeložky sítí a tak dále. Takže jsme k tomu otevření, ale nemůžu samozřejmě obec nutit. Takže souhlasíte se mnou, že když dochází k takto masivní výstavbě, bylo by ideální, kdyby obec vlastně komunikovala se svým Středočeským krajem více intenzivně, neboť zde se to neděje v podstatě vůbec? No tak v okamžiku, kdy se jedná o takhle masivní výstavbu typu v podstatě nové městečko nebo nová obec, dvojnásobné nebo vícenásobné navýšení počtu obyvatel a je tam důležitá právě třeba dopravní infrastruktura, tak bych předpokládala, že obec komunikovat bude. V podstatě my jsme se ze starosty obcí, které jsou tady z toho okolí, teď nedávno viděli minulý týden. Musím říct, že Statenice chyběly, na tom setkání nebyly a to setkání bylo právě o dopravní infrastruktuře a právě o tom, že nastávají vlastně dopravní kolapsy při vjezdu do Prahy a jak by tomu Středočeský kraj mohl jako na pomoci, aby se tak nedělo. Takže ta setkání jsou velmi pravidelně, teď tam Statenice nebyly tady. Lze považovat za dostatečné, pokud se developer podílí pouze na vybudování potřebné technické infrastruktury, jako je třeba vodovod, kanalizace, komunikace a věnuje pozemek na stavbu školy a nad rámec tohoto, co jsem vyjmenoval, se vlastně nepodílí na žádné další občanské vybavenosti? No to, že chce developer nebo investor postavit vodovod, kanalizaci, silnice a dopravní infrastrukturu, tak to je prostě podmínka toho, aby vůbec mohl začít stavět. To není nic, co by měla být nějaká kontribuce prostě té obci. To je něco, co je prostě bezpodmínečně nutné k tomu, aby mohl postavit ten svůj prostě podnikatelský záměr a aby ho hlavně mohl prodat. A mně přijde teda normální, že to není jenom o té infrastruktuře vodovodní, kanalizační, silniční, ale i o infrastruktuře vzdělávací. Já musím říct, že když jsem ještě byla starostka na radnici v Mnichovicích, tak bych řekla odhadem, že tak 50% kupců, kteří chtějí koupit nějakou nemovitost nebo chtěli koupit nemovitost v našem městě, tak volalo, zda je dostatek kapacity v mateřské škole a v základní škole. To je to, na co se dneska už ti kupující ptají prostě velmi často. Takže vlastně podmínkou i toho, aby ten investor prodal dobře ty svoje byty nebo domy, je to, že zajistí těm novým obyvatelům, svým kupcům vlastně nebo svým obchodním partnerům, že jejich děti budou mít kam chodit do školy. Ale to, že daruje pozemek
A obec se zaváže k tomu, že tu školu vystaví, je z mého pohledu totální šílenství. Obec se tím potom jako zavazuje k povinnosti postavit něco, co má na takovýhle počet obyvatel, to bude muset být minimálně škola od 540 dětech a to se pohybujeme v řádech 3/4 miliardy korun. My jako Středočeský kraj přispíváme obcím, ale přispíváme částkou 10 milionů korun. Tak někde je těch zbývajících bez 10 milionů třeba 3/4 miliardy. Tak já nevím, kde to obec vezme. Jako ty dotace od státu jsou, ale vůbec nejsou jako samozřejmé a můžou kdykoliv vlastně jako dojít a ten dotační titul může vyschnout, taky, že vyschl a my jsme bojovali jako Středočeský kraj za to, aby mohly vzniknout právě v kraji jako spádové velké školy, takže nějaké peníze stát dal prostřednictvím různých typů dotací, ale to vůbec není jako jisté, že budou do budoucna. A navíc si myslím, že vůbec to není garantované u nového projektu developerského rozsahu, jako je tento, to znamená vznik vlastně úplně nového města. Paní hejtmanko, skutečně vám děkuji za to, že jste nám věnovala svůj čas, že jste s náma přijela, podpořila touto formou naši iniciativu a věřím tomu, že společně i s vaší pomocí Středočeského kraje docílíme alespoň částečně toho, oč nám zde jde. Děkuji. Tak já si myslím, že jako by všem mělo jít vlastně jako o stejnou věc, o to, aby se jak stávající obyvatelé, tak ti noví jako tady cítili dobře a že je strašně důležité, aby prostě spolupracoval právě ten stavebník, ten investor, protože ten má enormní zájem na tom, aby prostě prodal ty byty a prodal je dobře. Pak, aby spolupracovala obec, protože tam musí mít enormní zájem na tom, aby ty stávající občané nepovažovali ty nově přistěhované občany za nějaké naplaveniny, kteří zničili vlastně jejich jako domov a naopak i ti noví, aby se tady cítili dobře. A myslím si, že by měli všichni tahat prostě za stejný konec provazu. Jo? A zajištění dostatečných služeb pro obyvatele je prostě základ jako spokojenosti jejich a samozřejmě to je základ i nějakého volebního výsledku v budoucnu. Jo? Takže jako myslím si, že prostě všichni by se měli snažit domluvit na tom, aby ty služby pro občany byly zajištěny.